šokující zločiny, tragické nehody, záhadné události. Jaký by měl být motiv zabijáka, který nezabíjí, aby okradl? Policie případ nikdy nevyřešila. Jak se z některých případů stávají senzace? Stane se z něj první sériový vrah v dějinách. Fascinující miliony lidí. Tato postava je jim vryta do paměti. Zločiny, které vstoupily do historie. V pátek a v sobotu ve 21:30 na CS Mystery.